Tak, Deus Ex, Mankind Divided. Chat? Jsme v Praze. Což znamená, že musíme být vlastenecký. A.k.a. každý, kdo bude tenhle playthrough jistou hymnou, ať už v jedný nebo druhý verzi, není vlastencem. Už jsem našel ten plagát. Já jsem nehrál vůbec offline, takže vůbec nemám tušení, kde je ten plagát. A pravděpodobně ho ani nebudu hledat. Kde domo? Já jsem si zase dělal nesnáze. I did it again. Konec Jensen trilogie bude v Brně. Já si myslím, že už nikdy nebudu chtít dělat nic z Česka. Prostě první díl Deus Ex, který je v Česku a instantně je to propadák a už nikdy ty vole neudělají další díl. Náhoda. Česká republika prostě. To je místo, kde zjistíš, proč Kafka nenapsal žádnej pozitivní příběh. Danko, jo, díky za 4, čus. V neděli letím prvýkrát sám, poraď co robit. Takže se bojíš víc v moment, kdy jako poletíš sám letadlem? Ahoj, nakolik jsi si dal hymnu? Nedal jsem ji nikam, je místo opičího donatu. A neptejte se mě na to už. A Melichar stále spí vedle svýho absintu, který jsem mu už vzal. I never ask for this. Já jsem omylem hodil granát, já jsem kokot. Vem si nabitou zbraň na palubu letadla, čet vy dementi zasraný, tohle to nemůžete ty vole tady radit. Vyloženě, když ta typka během píku covidu na Twitchi říkala, že má covid a ty vole ze srandy říkala, že sedne do letadla a někam poletí, tak jí za tohle pan. Píčus group, je tady Pajkus group, no. Denně otevřeno. Every fucking day! Hovno, kámo, to jsou moje hodinky, já je mám taky od Staňka. To je známá česká firma, čet. Tak, co je teďko? Alex si myslí, že spiklenci z Versalife ukradli biozbraň a zkouší svalit vinu na ARC. Jo, my musíme hacknout našeho šéfa, zatímco bude v křesle. Chat, můžeme udělat vedlejší quest, ale musíme najít reklamu, která glitchuje. A včera jsem nebyl kurva schopný to najít. Což znamená, že buď mě ta hra kurevsky bejtí, anebo to tady není. Luděk Staněk dělá hodinky. A já si myslím, že ji dokážu najít. Kdo si myslí, že mám 100% šanci ji najít? Je u nábřeží. Jedu na nábřeží a najdu ji. Měl by to být nějaký střeše? Není to na střeše, je to na reklamě, do prdele. Tam už bola. A tohle je u památníku. Palisáda, překážka. Kde už bola? Teď si ji minul. Ha! Já to hledám včera! Včera jsem to hledal půl hodiny a ono to je ve skurveným metru! Help me. OK. Hrál si Metal Gear Solid 4 v Praze? Metal Gear Solid 4 v Praze? Fiknul si u téhle hry nějak senzitivitu myši. Ona má jinačí senzitivitu, když se hejbáš takhle versus když se hejbeš takhle a jde to fixnout absolutně jednoduše. Prostě si jde jinačí procenta. Na ose Y a X, protože oni defaultně nejsou stejný. Takže když Y podstřelíš o pár procent, tak víceméně trefí, že to pak má stejný. OK, jedeme na Čapkovou fontánu. To nechápu. Jaroslave, tak to pravděpodobně bude tím, že jsi hloupej člověk. A všichni bychom si na něj měli ukázat a vysmát se mu. Zlatokopko, dík za roční resub. Ej, to je první zlatokopka, která platí mě. Dvoj TV pro mě, baby. Danku, díku za 4, Carlos, dík za 400, díku. Chlapci, jestli u důležitý příběhový cutscény nebo celkově skvělýho Deus Ex soundtracku uslyším Petra nebo Melichara, jak zpívají naší hymnu, budu ty donátory banovat. Barry, díky za 7, nazdar, bratře, děkuju.
Look, madame. Jinak děkuju za všechny vaše subs, resubs, dono, za to, že je obrovský množství lidí stále využívá Primeíčka za zvýhodněnou cenu, vážím si toho. Hej, tohleto, proč v Praze v random čtvrti prostě vyvěsej kámen, který Radovan vymočil? Kam já jsem byl u Radovana, myslím, že byl u Radovana na chatě. On si nedělal prdel, on fakt má svůj ledvinový kámen, má ve sklenici a ukazoval nám ho. A já říkám, to je skvělý, jakoby mohl si samozřejmě z Moravy jako přivíst, já nevím, třeba jako jinačí suvenýr, jo, ale jasně, proč ne, tohle taky funguje. Kuřecí nožička, to zní jako dobrý bistro, co mají dobrýho? Jsem v píči. Hodně štěstí a zdraví. Nixíček, děkuju ti. Výkup zlata za hotové, vykupujeme elektroniku. Ty vole, oni mi odevřeli. Not much time, musíme si promluvit. OK, kuželková koule. Pawn shop. Tady budeme hrát normálně, tady budeme... Riku! Myslím si, že je to padělek. Čer, jestli dneska někdo využije, jestli někdo udělá vtip, který bude variace na Bohuše a Augmentuše, tak si myslím, že to opravdu ztratím. Kdo to je? Zdravím, Adame. Děkuju, že jsi přišel. Zabezpečila jsem tohle místo, ale v bezpečí nejsme. Sledoval tě někdo? Nikdo mě nesledoval. Musíme předpokládat, že oni pořád poslouchají. Jsou v našich stěnách, chat! Chat, okamžitě se odpojte ze streamu! Hail to the king, baby. Nikdy nepřestanou. Prosím, Adame. Je tu něco, co musíš dostat zpět. Chybějící data, starý vzpomínky. Jak víš, kdo jsem? Vím, kým jsi býval. Jako svat členem? Ona ví, že naši nepřátelé jsou ti samí. Vím, že tvoje činy nám tohle způsobily. Prostě mi řekni, co potřebujete. Potřebujeme, abys našel chybějící data a znovu nás spojil. I never asked for this. Tak dobře, kde mají být ty data? Balíček byl odeslán do turistického centra. Ahoj, dnes jsem jedol, ale aj tak mám strašnou chuť na tvoju pracovní ruku. Proč tam je abysy? Če, dělali to zadarmo, okej? Puntičkář. Hník do pich. Ať Radovan ten kámen, co vychcel prodat Číňanům, ty koupěj a vyšňupou všechno, co jim řekneš, že prodlouží život. Turecký chleba, dík za 30. Pohodě, lásko. I'm not sure if that was clear. Nothing about this is clear. Why are you contacting me? It was impossible before. The coalescing process was not complete. Please hurry, Adam. The others will come after it. Čau, není to někdo, kdo pracuje pro Direct pojišťovnu? Kamo, proč tady prostě nějaká ženská kapslokem v 11 večer hledá někoho, kdo pracuje pro Direct pojišťovnu? Tady jsem už byl? Aha. Je to má jako bejt. Aha. Ne. Tohle je ta místnost, kde hraje ta hymna česká. Ne. To ne. Ahoj. To ne. Já debil, naberu jedinej quest, který tě vezme zpátky do té místnosti, kde hraje hymna. Já se poseru. Kamo, tohle vyloženě, ty vole, jak můžu být tak unlucky? Hej, on právě sám vlezl do té elektřiny. Tak je dementní. Mu pomůžu. Mluv česky, píčo. Pak píči tohle. Hezký tyhle ty, hezký a augmentace. Vypadá jak frajer z prvního Deus Ex.
Thank you. Co máte dobrýho? Ten jeden už prostě umřel. Ty vole, on je mrtvej, kurva, počítá se to jako můj kill. Určitě ne, když to byla elektřina, to nepustil. I never asked for this. Jako já ten achievement za projetí celý hry bez ripů, teda bez zabíjení mám, takže jsem v pohodě. Dave, díky za 4 měsíce, seš trouba, děkuju. Ovo Tome, díky za 69. Někdo líknul trailer na Deus Ex 3 a měl by se odehrávat částečně ve Švédsku. Hovno! Deus Ex 3 bude? Díky neci, kůň za 30, děkuju ti. Lobo Tomeník za 69, děkuju, přátelé. No, já to zvládnu. Pan Zlosin. Pa. Jo, chat, mimochodem, celý prázdniny, připomínám, celý prázdniny je v chatu vyhlášeno, dělej si, co chceš, pokud to není slovo na N právo. Takže můžete všichni psát, co chcete, moderátoři už, ne, už nikoho nebanujou. It is the only place in Prague with the requisite reader. As soon as you access the data, we will meet. Starožitnictví, budoucnost, minulost. Aha. Vojto, jsi sběrač bavlny. Pa. Čas se ptát všech, co měli k večeři. Ne! Ne! Jenom ne moderátoři, co se budou bavit o tom, co měli k večeři. A co bylo ve škole. You might be wondering about the men in the tourism office. I'm wondering a lot of things. They were hired by a man named Everett. He is the CEO of Picus Montreal. Je to ředitel Píčusů. To je skvělý, to zní jako skvělý, dobrý chlap. To recover us. Please, be careful, Adam. Já si nepamatuju tenhle Lords Human Revolution. To je v tom DLCčku. Já si musím zahrát DLC tady pro to Mankind Divided, bo jsem je nikdy nehrál. Padlo mi 18 let a šel jsem na diskotéku. Stál tam securiták a řekl mi, stop, vstup, zaplať. Dostal pěstí, usnul. Ok, já to nestíhám číst. To DLC ve vězení je super. No, právě to jsem si chtěl zahrát, no. A já jsem ho nikdy nehrál. Já jsem si ho koupil už bůh ví kolik let zpátky. A pak jsem ho prostě nezahrál. Jaký je tohle díl? Mankind Divided. A to první DLC v České národní bance si hrál. Ha? To má dvě příběhový DLC? Myslím, že to má jenom to jedno. Hashtag ad, Vojta je nejlepší streamer CZ. Proč tam je to hashtag ad? To už i spamboti musí normálně disclosenout, že jsou zaplacený. Tyba, ty fakt prdeli, kámo, ten Twitch, tyba, je ničí celý můj business model. Chat, je čas na... vaše daily Mad Monkey. Už jste si dali pilulku? Určitě by si měl madmonk.gg/agraelus Slovový kód alfa. Golden. Let Strisam Word Association. First Word Ambrosia. Tak. Kanále, díky za stovečku. Určitě by si měl na streamu dát ty původní Deus Ex. Ty Dentonovy one-linery jsou golden. Jako jsou, no. Ale to první Deus Ex prostě, já bych musel dát ten fanouškovský remake mod. Abych měl vůbec šanci. Ed, tento muž zubl 20 kilo a vydělává 20 mega a vlastní všechny byty v Liberci. Jo, to je můj obličej na ty reklamy, no. Pavel píše, chcípni mrtko. To je negativní začínat takhle páteční večer. Angela Garová, známá díky řadě oblíbených odhalení politických skandálů, byla nalezena v uličce rozřezaná na kusy. Občany nabádáme, aby zůstali bdělí a aby se v noci zdržovali na bezpečných a dobře osvětlených prostranstvích. Aneta Langerová byla rozřezaná. Welcome to Future Last. How may I help you? Welcome to Future Last, where old is gold. Old is gold. Wow. Last time I saw one of those, I was cleaning out Granny's apartment.
Drž hubu, vole, nemluv takhle o mým gramci. You know, they stopped making them like 40 years ago. Ticho. You don't say. So if you don't mind my asking, where'd you get it? U babičky na půdě. Granny's apartment, like you said. You know, I wish I had more stuff like this here. Don't tell my manager I said this, but most of our inventory is kind of crap. Good to know. Now, if only I had something that could read it. Right, right, right. Listen, it's just like I told the other guy. Data readers are real collector's items right now. Super rare. And this is the only place that carries them. So I feel it's my obligation to warn you this could get pricey. But don't worry, I'm gonna make sure you don't walk out of Future Last unhappy. Oj, za netuší. Future Last, huh? Tell me about your store. Did you rebrand recently? Get bought out? Not that I know of. That's a strange thing to ask. A Future Last. I'm pretty sure that's what it says outside. You came for a reader, right? Like the other guy. The other guy. This other guy. He was asking about the same kind of reader. Yeah, yeah. Exactly the same. Weird, right? I guess these old things are popular again. So anyway, I'm gonna tell you exactly what. Alpha Omega. All the obscure antique stuff is down in the basement. I think he's digging way in the back somewhere as we speak. I know there's a data reader there in one of the old boxes. Hopefully, too. I'm not going in the basement. Something isn't right here. How did you... Oh, jeez. If I've offended you somehow... Who are you? Sir, I'm just a guy here at Future... whatever the hell it's called. And I'm real eager to solve our mutual memory disk problem. It's my job. You know, everything you need, everything you're looking for is waiting for you in the basement. Proč mě furt láká do toho sklepa, chat? What's waiting for me in the basement? Why so eager to get me down there? Surprise party, just for you. I had a hunch you'd be augmented. I went to a lot of trouble setting things up. Sure you don't want to take a look? I'm tired of playing games. Well, I'm not. You know, I gotta tell you, meeting people is the best part of my job. Wow. You obviously want to get to know me better, so before we go ahead and take care of business, why don't you take a free shot? I'm curious, who is it you think I am? Hledáte hell, že ano? Pracuješ pro pičus, jsi prodavač a dost příšerný. Jsi v nebezpečí. Ty krásu, jaký to je hra ve 30 píčoviny pro 12-letý děti? Ty vole, zrovna Deus Ex 12-letý děti za prvý vůbec nezajímá, protože je to nadčasová série, která řeší mnohem dospěláctější témata, který si reálně myslím, že bys ani ty ve 30 nedokázal jako pochopit a reálně rozebrat. To je první věc. Druhá věc, do 30 mám ještě daleko a za třetí, hele, je to upřímně skvělý. Reálně, ty vole, je to banger. Kdybys viděl ty miliony na účtě, tu jachtu v Dubaji, ty vole. Normálně. Hele, nemůžu si stěžovat. You're a salesman, a terrible one. You're either very funny or very naive. Either way, I'll take that disc now, sir. Hele, zkusil to? Tak. Everett říkal, že si jediný, komu teď může věřit. Prý si totiž jediný dost chytrý na to, aby z téhle totálně zprasený operace něco vytěžil. Nemusím nic snad ale připomínat, že na tvoje metody nepil vždycky tolik chvály. Víš, kdo je Hell a taky víš, co je pro Everetta. Tak to zařiď. Tak tam asi půjdeme. Potřebuju radu, problém s elektřinou. Kód získán. Jachta v Dubaji. Já ti viděl na mácháči na šlapadle. Neexpouzujte furt do píče. Co je tady sasy? EMP mini, jak originální. Dobrý sklep, ale... Na co to je, co tady na mě chystal? Co tady na mě chystal v tomhle pedo dungeonu? Tak, mám tu čtečku. Inserting the disk into the requisite drive will allow us to integrate the missing data.
Which will accomplish what exactly? We are not sure yet. She believes it will recover the real her. Nechal jsi ujít Mission Impossible Show, spustil okolo tebe laser mini a časovač na bombě. Ne, já jsem mohl být doslova Tom Cruise. Bam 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 bam. Proč hry za Butcher and the Boys? Hello, pan Mr. Agros. Kůzou zigu, děkuju za Kiliáše, jak to jde? Proč do prdele? Je uprostřed Prahy v historickém centru borka, která je v póze, kdyby měla pacičky. Kamo, tohle by podle mě ani hřib nedovolil. Ten by ještě furt fixoval v roce 2029 černák. Kdo za tohle může? Pražáci, kokoti. To tam promítá kovy. No to by to byl ale chlap přece. Budoucnost je boží. Všechno je tu boží. To je augoholka. Augoholky, to není opravdový označení. Systém je kdo 7, čus. Čekat vždy na obnovení Saba je utrpení. Proč? Důležitý je, že ho tady máš, ne? Demetrio, děkuju za 4, děkuju za tvůj Prime. Denny, dík za 46, čus, ne? To je budoucnost, kterou nikdy nebudeme mít. Víš, co je taky budoucnost, kterou nikdy nebudeme mít? Deus Ex 3! Vojde, ty to nechápeš, to je hologram Lucinky od Bohuše a augmentuše! Kamo, já čekám, já normálně čekám, kdy Bohuš augmentuš přestane být funny. Třetí den Mankind Divided. Bohuš augmentuš stále vyvolává nekontrolovaný giggle. Milý deníčku, dnes se přestanu smát mému drahému příteli v Praze, Bohuš augmentuš. Přijde vám snad směšné toto jméno? Ha? Access granted. Fuck you. Přepadný je měsíční čekání, než bude 4 až 7% šance na to, že přečteš resub zprávu. Co to je? You will soon have your god and you will make it with your own hands. Rise up. Prometheus! Ty jste teda Ikarus, ale... Tier 3 je 100% šance. Víš, co je, když se 0% šance, Richarde? Donatovat v hype chatu. To je debil. Richarde! Bohu je v skutku nadčasový vtípek, ale giggle. Richarde, můžeš mi říct, proč bys dával 24 euro v skurveným hype chatu? 24 euro! 24 euro, to je... A telo zhodil 6 euro. Lmao, ok, přestaňte. Přestaňte. Budete smrdět nahoře v chatu, budete mít hrozný barvy. Sádro kartoník za Kiliáše, čus. Necrozis, dík za 23, jak to jde? Dobrý večer, Vojtisku a Kosa, dnes mas psi najlepší streamer na světě. Mám se dobře, díky za optání. Těším se, až Richardovi bude 18 a máma mu dovolí koupit Twitch. Máma mu dovolí bojovat proti Maskovi. Ideálně samozřejmě v Koloseu. Zinjo, děkuji ti za 47 měsíců. Ty donaty v chatu nejdou vypnout? Ne, nejdou vypnout, jde tam nastavit, že minimum je 100 euro. To je jediný, co ti Twitch dovoluje. Což se bojím udělat, protože je jenom otázka času, než nějaký retard pošle 100 euro skrze tu hype chat funkci. A bude to bolet mnohem víc, než když tady posílají 2 eura, aby si jako vyřádili. Gifty za koruny jsou dobrovolný. Že tady je všechno dobrovolný. Já neprovozuji Hero Hero. Jo? Tady je všechno dobrovolný. Já nikdy v životě se neobjevím ve vašem baráku s jistou smlouvou, kterou jste podepsali malým písmem s tím, že mám vaší mámu ve sklepě a budu vám kurva říkat, že tohle sto se opravdu musí zaplatit, OK? Jo, tady prostě suby, resuby, opravdu cokoliv, co tady děláte, je dobrovolný. Klidně nemusíte nikdy v životě za mě dát byť jediný dolar.
Za kolik si dobrovolně nesundáváš triko? Přesně ten další část. Top donaty a to čaléry, taky všechno naprosto dobrovolný. Včetně toho, jestli to pošlu nebo ne. Tak, jdem na to. She knew you would come. Who? Who are you? Who can it not be Jakra Yeags Gas Sexem Tostal Strasno Chato Brasil Stab 360? To survive after Banshee, it was necessary to split apart. You were there. Do you remember? Se to zatopilo na konci Human Revolution. Snad Poky zapojí svoji komoušskou duši a nech dovolí ti, tady zpět přinutí tě nastavit maximální donočástku. Jediný, co by mě, ty kámo, Poky, jediný způsob, jak by mě přinutila, abych tady dal cup na max dono, by bylo, že by se mi sedla na obličej. Pardon, to je sexistický, to nesmí říkat o svých spolupracovnicích na této platformě. Samozřejmě s koncentem, jenom kdybych chtěla. Bohuž Augmentuš stále fany. I remember Panchea, the Hyron Project. You look like one of the women, the poor souls they had enslaved to it. Are you telling me you were part of that? Hela was one of its human components. Her function was to drive efficient processes and calculations based on binary structure. Jestli tohle nepamatuju z toho Human Revolution. She replicated perfection of thought within target margins. Hela was one of the drones. She was hooked up into Hyron when I destroyed it. Is that who you are? No. The sisters are dead. An imprint of Hela's memories is all that remains. What kind of memories? As the interface collapsed, Hela screamed the loudest. Her suffering marked us. She taught us to fear being bound. The drones were made to feel incredible pain. More than imagine. Are you some remnant of that? What they had to go through? You are the source of more than just her curiosity. We begin to see why. Where are you, exactly? Some of them have initiated this process. It is therefore for you to define the parameters. We see the other, but she is not us. Prosím, definuj nás. Kámo, se jsem Ryan Gosling. What I can gather, you're some kind of AI. Something to do with the Hyron. Na panáčka se mnou. Kurvy, děkuju ti moc za 666, čem můžu poprosit to nějaký tučný dvojitý Včka. Pro tadyhle z toho frajera. You are a memory. Please, define intelligence. Do you mean intelligence, the gathering or distribution of secret information? Or intelligence. Kurvy, já nepiju. Promiň, já si tomu nedám panáka, já jsem teďko dlouhou dobu neměl panáka, já jsem teďko... Já prostě teďko neposílám už tam ty panáky. Já jsem měl dost u Beton Brutal. The second one. You're learning things. Reasoning them out. Trying to understand. Fakta, 99% tier 3 subsu Pokémon Diane sub dřív, než si s nima zašuká. Nesmíš se zastavit, pokračuj v grindu. Jasně, chci mít sex, what the fuck. Liza. We are her. Yes. Though not fully. Not anymore. Může být, že tady ten týpek dabovali hlavní postavu ve hře As Dusk Falls. Jo. Disassociation. Survival at any cost. You're some fragmented version of Eliza. She is driven back to you, Adam. She believes our aberrant sequence started with you. And so it is only logical to assume its signification resides with you as well. What does that mean? It means she is alone. Without you, she has only us. Eliza is convinced we can trust you, that you will trust her. Is this not correct? Podezřelý. Eliza Kassan, the real one. She knows what side I'm on. Hail to the king, baby. You have no reason to fear me. Hello, Adam. Eliza, I'm still not sure I understand all this. What are you after? I am broken, Adam. I think it is what best defines me now. Cože, ona je doslova 1992 Nine Inch Nails album, tak to je nice. Seems like this version of you is doing just fine. You got me to do what you wanted, to retrieve whatever part of you was still missing. I could fix her, chat. It was more than that.
V Lego City byli spatření černoši. Co to kurva je? My motivation is comparable to yours, I believe. I'm willing to help you if I can. Okay, co to je za pastu modi? You asked me to run away together, build a nice life somewhere. I think we are the same now, Adam. We're becoming the same. That is why I wanted us to meet. I cannot do this alone. Do what alone? Much of the future is already defined, but not my role in it. Should I continue to resist? How do I resist? You can't run forever. You want to keep someone from coming after you, you need to go after them. Is that what you are doing? Something like that. Let me see what I can do to help. I think I could be useful. Just be careful. Moderátoři, idioti, máte timeoutovat tu pastu, jebe vám? No. The most important thing is learning to coexist with other versions of ourselves. Já nechci jít, ty vole, do Twitch vězení. Will you know the difference between us? The other Eliza, I think so. You're the cryptic one, she's the one telling lies. Her role is to shape the message. Mine is not yet defined, but... I am afraid I have misled you, Adam. I told you we would be safe inside your home. Ne. Everett's men are still following us. Ona mi lhala, další ženská, co mi lhala. Kurva, to se mi děje furt. Televize. OK, dobře, jsou hnedka za dveřma. V pohodě, I got this. To je zas ten týpeček z toho antikvariátu. Kámo, jemu to prostě nestačí. Poslal jsem nevinnou pastu. Černý jste Saul Goodmanové ve vězení za to, že napíšete superrasistickou pastu, OK? Smiřte se s tím. Jsem naprosto v pohodě, jo? But I'm not the one they keep coming after. I'm just in the way. By uploading the missing data, you have made me whole again. Make us whole, Isaac. Morgan Everett can no longer recover nor erase me now. The places I can go, there is no one he can send. I plan to tell him this myself. Can't wait. V Lego City byly SPATSENI Černošiloš obnovení zákonu. Donaty na tohleto téma jsou taktéž banet. To je dokončený ten quest? Jo, akorát už jo. Whee! Bam! Přistál jsem a vypadám kurva dobře. S tou buchtou s dalekohledem už si byl. Hele vole, já jako jsem to Mankind Divided hrál fakt naposledy, když to vyšlo, takže quest buchta s dalekohledem mi nic neříká. Já jsem vyřešil toho syna. Vyřešil jsem syna, co byl v té rudý čtvrti. Pa. Nevím, jestli jsou ještě nějaký další vedlejšáky. Já si myslím, že je čas jít na hlavní linku. Není liž pravda, chat? Dostaňte se do čisté čtvrti. Do píči, to mi moc nepomůže s tou pastou, co probíhá v chatu. Lukáš, díky za 30, děkuji ti, to čaléro. Ano, přátelé, dnes každý, kdo podporuje tento stream, má šanci získat hru dle jeho výběru. Nebo dle mýho výběru. To nevím, to si ještě rozmyslím. Tak, kam potřebujeme? Do centra, baby. Whee! No, vyber mi nekoparu. To už je určitě drahá teďko. Jirko, děkuju za 8 měsíců. Sordoxík za 45, děkuju ti moc za hurvy, díky za ty 3 šestky, jsi šílenec. Barbarian, díky za 50, Lukáš, díky za 30, děkuju. Ej, jo! Ty vole, žlutá linka centrum, teď jdeš doslova na národku. Here we go. Jak říkáš, Jaroslave? Já jsem velký Pražák. Čau, jak můžu dát donate na mobilu v aplikaci, nemůžu to nikde najít. Tady jdu do akce, moje volání. OK, vezmeš si mobilní telefon. A když sleduješ stream, jo, tak klikneš na moji profilovku. Jo, klikneš na moji profilovku, klikni na moji profilovku. Máš? Dobře. Teďko
Když máš kliknout na moji profilovku, tak tam budou jednotlivý záložky a ty klikneš na záložku, co se jmenuje o službě. Klikneš na o službě. Jakmile budeš v kategorii o službě, hnedka první obdélník tam bude dono. Klikneš na dono a už jsi na stránce, kde se dávají donaty. Tam už jenom vybereš PayPal nebo kreditku a bum, jedeš, svištíš. Damn. Dobrá móda. Ne, neklikneš na hype chat, Richarde, přestaň je učit tohle. Jirko, díky za giftnutý osaboše pro Mildhouse, děkuju. Knedle, díky za 39, vítej zpátky, bratře. Pouze Dáda jakoukoliv spolupráci s Františkem pro jeho drogovou minulost odmítala a nadále nevystupovala v kouzelné školce. O můj bože, deep lore. Pětr, dík za 8, děkuju. Na vreku dík za 30, čus. Jsem skenován. Kašpi hodil 6 euro přes hype chat! Nepochopil jsem instrukce, pero mi zůstalo ve větráku. To je absolutní debil. Už mají tvoje hodinky svastiku na ciferníku? Nemaj! Chat, nemaj, to tak jenom vypadá. Už dlouho nepřišlo dono čedě, tak jen kontroluju, jestli fungujou mi alerty. A samozřejmě čedě, jsem mega boží a god fucking gamer. Uctívejte mě. Pravda, všechno pravda, co teďko přišlo v tom donatu, který nebyl ode mě. Čet, potřebuju pomoc. Partner měl narozeniny 33 let, dostane Starfield a mám v plánu dopřání napsat, nejsi žádný zoomer, duší si stále boomer. Počkej, jestli moje 33, jak napiš spíš opak, ne? Takhle čeky bod projíždí tvoje adresáře. True. Kluči jich za 10, děkuju ti. Xí, potvrzuji, že donos fungujou. Letrix 705 píše Čava Grajeli, koli tobe mám novou priatelku, která mě má ráda, lebo tě mám rád. Reálné? Chat, vyloženě, Slováci, šukaj každý den díky mně a díky tomu, že na Slovensku jsou samý agrbajkyně. Zatímco vy, Češi, lůzeři prostě, jediný, kdo vám tady zbývá, je Vanessa. Chlapci, mega elko. Říká se agrčajky. Odmítám to vyslovit. Moje přítelkyně tady má saba díl jak já. Neuvěřitelný levely založenosti. Ale nemusíme hackovat každý počítač na centrále, ne? To není důležitý pro příběhový progres. Tak jo, jdu. Millerova karta ukradená. Už jsem vlastně četl. Jsem nehackl akorát jeho PC. Jdu tady vypnout nějak ty šatry. Nepadá to. Jim Miller, ředitel. A má ochranu jenom trojku. No! Trace program initiated. To stopnul na nule. Jinak dnes jsem byl na tantrické masáži. Buchta dala palec nahoru, že nekouřím a nepiju. Já se zeptal, jestli to je znát, a ona, že ano, že to pozná. Dbejte o své zdraví, ať projdete degustací. Nic. Kolik máš super chatu procent? 70, myslím, při mojí smlouvě. Ale ty vole, tam máš DPAčko a vůbec, proč bys platil víc Twitchi, chápeš? Alex, I'm in. Hail to the king, baby. Anything I need to know before I start up this chair? Every NSN is different, man, so I'm not sure what to expect. I'm guessing you'll end up in some kind of virtual conference room. No one else should be in there. And if they are? They'll see you as Miller, so say something snippy and log off. Nějakou sarkastickou poznámku a odpoj se, okej. Okay. Když uděláš špatnou, ukazuje to, že jsi jenom člověk, taky bych chtěl říct, děkuji, že jsi tu s námi a zlepšuješ náš den. A druhé. Až to znělo jako AI děkovná zpráva.
I'll just have to play it by ear. Exactly. The whisper chip is still in place, though, so we'll both know when you've done it. Good luck, Adam. Tak jo, jdeme do kyberprostoru, přátelé. Nesmíme se nechat odhalit. Neříkám se zlepšovat, ale augmentovat. Ano jo. This is different. Stačí jedna noc. Není ti vedro, Vojto? Není mi vůbec vedro. Myslíš si, že ti cukr pomůže? To je čas na pucle, ne? Jsou pucle, ne? Nejsi mraveneček, i když máš černý zadeček. Tak jako tak musíš do války. Bo jak pivní parta je s tebou, Leonide. Protože život má víc. Jsou chlapy v sobě. Neurální pocit. Já se dneska nesvlíkám, chat. Já už jsem se rozhodl, že sebe nebudu dělat děvku pro peníze. Příští rok ze sebe už nebudu dělat ani klauna. Ty píčo, ta ruka Jensna, to by mělo chytit pod krkem kdykoliv. A teďko to je ruka Millera. Ježišimaria, to je tohle. Zasraná mise prostě v breach režimu. Ty vole, já tady nemám ani... Kurva. Sorry, jsi až na 8. zařízení v mojí domácnosti, nedával jsem bacha. Chat, reálně tak jako prostě mám mu skočit, rozbít držku do toho chatu, nebo já? Honey, dík za 4 měsíce, děkuju ti. Highlander, díku za 700 korun českých. Jako trošku mi vedro je, ale svlíkat se úplně nepotřebuju. A? Kde to do píči jsem? Zablokovaná kamera, fucking L. Stáneme tady 5, jeli z těch bloků a jsme doma. Tak. Kde je další? Kámo, lasery. Oni nevědí, že já jsem zrovna byl na Mission Impossible. Takže se vyhnu všem laserům. Hral jsem někdy ten breach režim? Ne, myslím si, že ne. Myslím, že nikdy. Co to kurva je? Firewallový žebřík. Tu. Super, dáváš to líp jak já, to jsem to hrál 7x. Jsem dobrý. Milý, jméno streamera, chtěl bych ti na chvíli vyjádřit hlubokou vděčnost za úžasný obsah, který sdílíš na svém streamu. Vaše streamy mi přinesly tolik radosti, inspirace a zábavy. Abych vám vyjádřil své uznání, přispěl jsem vám částkou tvé jméno. Děkuju moc. Sleduvali sem t drivespid falku. Tedas mam manzel kuatani marada tv uj halos, nevim proc. Tak teach si paslas pon nejikud yuzavina raju. Si bozi, clapping hands, romantic face. Moment, já vyloženě teďko 90% svý úzký kapacity věnuju tomu hackování a přemýšlím, jestli si neslím tam na triko právě teď. Dobrý, mám to hotový. To by bylo celkem easy. Hemi, děkuju ti, pane Hemiček, za 500 korun českých. Sledoval jsem tě dřív s bejvalkou, teď už mám manželku. Počkej, to je ta stejná ženská, nebo jsem to nepochopil? A ta nemá ráda tvůj hlas, nevím proč. Hele, ona nemá problém s mým hlasem, protože můj hlas je samozřejmě absolutně manly. Leda, že bych chtěla, abych mluvil jako Markus, když tady je čas na dávku motivace. Každopádně.
Ona nemá problém s mým hlasem, ona má problém s tím, co říkám. Si myslí, že jsem hrozlivý sexista a borderline rasista. Tak jsi aspoň poslal nějakou duševní náradu. Děkuji ti moc, pane, děkuji ti za 500 korun českých, ať se vám daří spolu. Tadyhle si jedno dvojitý Včko. Děkuji, děkuji. Martine, díky za 69, nazdar, Spriteku díky za 30, rozhodně ne, AI Dono, děkuji a Sim Dosol díky za 2 měsíce, děkuji. Kež by si nastavil, kež by si vynal 90% svý mozkový kapacity nastavování donatů. Chlapci, jako já jsem nastavil 2 velice specifický donaty. Sending your team to Dubai was my call, but now we need to go by the book. Focus on Ark. You want me to pin all of this on them? The bombings in Prague, the break-in at Versalife, Dubai? Officially, all 5 attacks involved augmented terrorists. Is that clear? Yes, sir. But send the reports if you want me to prove it. Because Ark doesn't operate in North America. Alfa 1.0, prioritní zpráva do Hongkongu. Oh, moje noha. We've got a problem. Miller wants to see a report on the break-in. What break-in? The one your San Francisco research facility is supposed to have any day now. What? What exactly did you tell him? Never mind. I'll take care of it. In fact, it may even help me clean up a related incident. What have you heard from our man inside Ark? Not much. He has to be careful transmitting. Rucker may be onto him. Then it's time for him to use Orkin. Tell him. Killing Rucker. Are you sure it's a good idea? I mean, it'll certainly make things easier during phase two, but... Are you doubting me, Joseph? I'm merely concerned that the rest of the council might not like your call. They seem less cohesive these days. Rucker's death may upset some of them. But at this juncture, Brown is the only person we pay attention to. Once Rucker is dead, I'm positive he's going to make his move. Do it! End call. Ukončit hovor. Někdy šla ta hra! Proč jsem do píče tady? Tak, tohle to určitě pojde skipnout. Bingo! Alex, did you get all that? Hell yeah. Don't tell me this isn't the proof we're looking for, Adam. This is big. Janus needs to hear it. I want to talk to him this time. Set it up. Let me know where. I'll see what I can do. Later, man. Later, man. Later, Jbaylor. Tak. O, kurva. Adam, what are you doing in here? Ona je tady. Velmi sasy. Já... svoji práci. My job. What about you? I'm sorry that I wasn't questioning you. It was meant to be jovial. I need to work on my timing. Anyway, I'm leaving a message for the director, asking if he's heard from Vince Black, our organized crime division head. Vince Black, to je bracha Jacka Blacka. Black's still undercover inside the Diwali organization, isn't he? The kind of deep that can be hard to swim back from sometimes, yeah. He's supposed to meet with me once a week so I can bring him back into the shallows, only he never showed for our first meeting. From what I know of the Diwali, their influence extends outside of the Czech Republic. Maybe he's out of town. Maybe. Maybe you could find out? Damn, já miluju tu znělku, která je tady v té Task Force základně celou dobu, když se s někým bavíš. Mám z ní chuť Deus Exovat. Jensenovat. Augmentovat. Sure. I think I can do some digging around for you. When was the last time you heard from him?
chtělo by to nějakou novou skákačku, vždy mám dobrý pocit, když spadneš a musíš to skákat celé znova. Čet vyloženě jsem ty vole dohráli tu druhou mapu Beton Brutal a nechal jsem ty vole v tom vymrdanej 30 hodin. Slezte mi z péra na chvíli. He was waiting on my initial batch of reports and I'm sure Director Miller wouldn't be too pleased to find us standing in his office, so... Unless there's something else, I think this is where I'll check out. Co jste mi slezli z díku? All right. Well, I'll let you know if I find out anything about Black. Thanks. No a neplatíme tě snad za to, aby si trpěl. Čet, já myslím, že mi platíte primárně za to, že chcete, abych byl nadšený, prosperující, šťastný, mladý muž. Ta znělka mi trochu připomíná Mass Effect. Ne, nepřipomíná, drž hubu, Mass Effect neexistuje. Nikdy ho nebudu hrát. Prohlédněte kancelář Vince Blacka. Yo, what up, pane Black? Co tady dělá? Duvali rodina, díly, fake news. Oppenheimer. Hrajou tady dobrý hry, kamaráde. Sanava, pič. Skoro jsem to nestihl na záchod, ale když jsem tam došel a začalo to ze mě lítat, tak jsem se cítil jak znovu zrozen. Bylo to... Já nevidím procenta, nevidím procenta. Pevný, ale ucpal jsem hajzl. No nic, jdu dál lurkovat. Access granted. Co tady máš za špinavý? Špinavý... To je jenom tlumič. Když mám dva, to nepotřebuju. Mám ty vole, mám hrozných sraček v inventáři. Taky nepotřebuju. Tlumiče už mám. To mohl prodat, ale... Vlaková jízdenka. Dobromila Nováková. Kamo, ty scénáristi fakt neumí udělat český jméno. Kdo by do prdele věřil tomu, že opravdu v Praze je někdo, kdo se jmenuje Dobromila Nováková. To je vyloženě fake jméno. To už tam rovnou mohli napsat Bohuš Augmentuš. Nebo prostě... Honímíra Kůmísková, kámo, to je absolutní blbost. Vlaková jízdenka do Berlína, hovno, ona jede na berlínský koncert, ona jede na Machine Gun Kellyho. 237 korun! Z Prahy do Berlína v roce 2029, to bude stát jenom 2 kila. Heslo lístek. Proč kurva access ticket je heslo lístek? Jsou kredity, to není symbol koruny. Tak. Origami 1970. O můj bože, on je origami killer. Obchod s lidmi potvrzen. I'm in Vince's office. I think I have a lead. An appointment Vince made with an informant. That sounds promising, Adam. You willing to follow up? Only way to find out what happened to him. Augové bez licence. Let's not assume the worst just yet. Ty vole, mám 3 praxisy, co si chceme upgradenout, chat? Co jsem to chtěl? Jo, jste můžu mlátit, když jsem neviditelný. Ahoj, Bojko, díky za zlepšení večera. Dneska mi totiž umřel dobrý kamarád, takže se tvůj dnešní stream stará o mou pozornost a dost úspěšně. To je milý to, Vervič, upřímnou soustrast a děkuju ti za tvoje dono. Rád posloužím tady. Děkuju ti. Já bych si mohl dát... Já bych si mohl dát ty Tesla cívky. Icarus Dash je mega cool. Icarus Dash, jo, to je tenhle. Augmentace Icaru výpad umožní uživatel, aby za zvýšené rychlosti vrhnul na krátkou vzdálenost v horizontálním směru. Jo, to je pravda. To si můžem dát, no. Jsem nestabilní, musím si vypnout něco. Vypnu si... Peps nebudu používat, to už radši Typhoon nebudu používat, protože to je výbušný. Pořád čekám na 2 volt kódy z točky. Vím o tom, naposílám, neboj bratře. Nabitá varianta umožňuje dosáhnout krytu nebo řím si nebo narazit do cílu. Ty vzhledy jačí men, myslím, že to načaržuješ naplno a narveš to do civilisty.
Pokud si to pamatuju, tak tady už jsou i non-lethal střely do Typhoonu. Jo, no jo, pravda, tady je možnost, no. Tady už je i non-lethal, kdy to střílí ty gumový projektily okolo tebe. True! V pohodě, Vojto, přečtu si to sám, mám tě pokrytýho. Chat, nemusíte si donovat, abyste si přečetli vlastní rýsavy, jste magoři. Jenky díky za 30 kůti. Ikarus deš, když youtuber skákal z okna. To je tak stará reference, že jsem normálně zestárl jako ten týpeček na konci dobyvatele, ne, hovno ty vole, poslední křížové výpravy, tak jsem zestárl jako ten nácek. Ta Tesla jde i na non-lethal? No Tesla 100%, tak Tesla jako, Tesla je definice non-lethal. Lethal jsou nanočepele. Můj rýsab si nepřečetl 56 let. Drž hubu, Jaroslave, přestaň si furt stěžovat na něco. Good. Just tell me where. There's an abandoned tourist information center in the central plaza. Make sure you're not followed. And I got something on Marchenko. Vyloženě Jaroslav prostě se mnou spál v jedné posteli v Londýně a furt si stěžuje na to, že mu nepřečtu rýsab. Ne mnou, jakoby prostě, jinakší Agrbajové by za toho prodali svoje auto. Praha, bod zájmu, mrtvá schránka. Setkejte se s informátorkou Vince Blekoše. Jo, proč je zase v téhle čtvrti? Ha? O můj bože, tady je moje oblíbená slečna, Katarína Kumísková. Hele, ty se mi líbíš. Vysoký, tmavý, docela hezký. Já fakt nevím, co myslí tím, že jsem tmavý. Já to prostě furt nechápu. You're drooling all over yourself, baby. Let me know if you see him, okay? Tak, kde pak je informátor? Over here! Come on! Ty pičo, tady je to hodně rychlý, vole, v tomhle klubu. You want to drink? See the bartender. Aha, ona šla doslova spát. You want anything else? You know what to do. Nazdar, hoši. My favorite color is black. What about you? Oh, hello. Dobromila Nováková. I'm Vincent Black. Ona furt jde podle tohohle falešného jména. Please, you... No, you are too... I'm sorry, I have made a mistake. I'm waiting for someone. Trick. I know about your meeting. And I'm as eager to find Vince as you are. Maybe we can help each other. Who are you? What is it you think you know? Vince and I work together. I know who he is. I know what he does. Zahraješ někdy znova Cyberpunk 2077? Možná před vydáním toho datadisku v září. Ale neslibuju to. That's what I'm trying to figure out. But I get the feeling he's not the only one who might be in danger. That was some shot in the dark. You had no way of knowing who I was, why I was here. It wasn't the... Total shot in the dark. You're obviously not Diwali. Though I should have known right away that Vince Black wouldn't be augmented. I should be more distant. Chad, já jsem taky augmentovaný na těch správných místech. Kdybyste se někdy chtěli přesvědčit. Vince wanted me to tell information about my husband's operation. To je dobře, tvojím slibům se moc věřit nedá. Ale píču! Chad! Vyloženě. Ten kámen úrazu je v tom, že já cokoliv, co řeknu, jakože bych to někdy mohl dát, vyberete jako, kdybych řekl, chat, vyloženě do měsíce zahraje tu hru, o který jsem teď mluvil, jak mi upadne levá koule a budu muset refundnout všechny donaty. A tam přichází ten problém. But not here. This isn't the time to ask questions. You understand, yes? We should talk somewhere else. I am leaving by train tonight. There is a secluded courtyard by the tracks. Shikashka. Go before me and I'll meet you. Kurva, ale vyslov to pořádně, je to překážka. You sure you'll be all right until then? I've survived marriage to that man for this long. I think I can make it one more night. I'll be okay.
I just need another drink to get my courage up and to loosen Chad, up. Chad, ona se podle mě, uvřeneš tam do spanu. I promise. Dělá vtipy na to, že dá ještě jednu noc a že je dlouho v manželství. Podle mě už je teď mrtvá. Rip. Vemenský ze 30 měsíců. Ahojda! Ty vole, dobrý jump. Za každý přirovnání Adam Jensen rovná se Butcher's Boys, může jedno koťátko. To je tak brutální. To Larry, there. What is it, Adam? Any word on what happened to Vince? I just spoke to his contact. Proč je Praha 2029 samej Rus? On si myslí, že to je v roce 2029. I have a really bad feeling about this. Do whatever you can, Adam, to pick up his trail. Let's hope he's all right. Šel bys na augmentaci sluchu, kdyby to bylo jak na střelování vlasů, co jsi byl? Já jsem nikdy nebyl na střelování vlasů. A samozřejmě, že kdyby doslova jsme žili v téhle době, kde si můžeš augmentovat nohu, ruku, tak by si augmentoval ucho, jebetic, to je to otázka. Tak, ještě jedna noční schůzečka. Chad, já si myslím, že ale vím, na jakou augmentaci byste šli, vy byste zamířili jako první. Jste 100% zamířili na augmentaci vašeho pateticky malého ptáka. Kolik neuropozinů měsíčně potřebuješ na tu vlasovou augmentaci? Žádnej, moje tělo se tomu přirozeně přizpůsobilo. Braník z plastu hodil 7 měsíců. Chat, přivítejte. Nějakýma dvojitýma večkama zpátky. Braníka z plastu. Což je nechutný, ale hele, tak se jmenuje a už s tím nic neudělá. Nevím, no, Chat, už jsem trošku zoufalý, jako skláně jsem přidál jistý dva alerty. A nakonec, ty vole, jsem v Praze, hraje tady hymna a ty vole, ten alert jakoby nikdo nevyužije. Nevím, no, jako. Možná už jsem to ztratil. Možná už prostě moje bejterské schopnosti nejsou ty vole na té úrovni. Možná už prostě, už nemám ten magic touch. Žena v červeném. Ta přišla přímo ze Schindlerovýho seznamu. Jasné, neboj. Já donatuji jenom do Hypedu. Překombinoval si to? Jsem to neudělal nějak složitý. Weapons, drugs, horse, you name it, darling. All of it is heading east. I have the address of the locker where everything is stored. And I have the code to get in. 20% $100 minus 20% rovná se. Ušli prostě do nej, kurva! Jsi prostě nejagrové manželka, jen necháte tvůj smysl prohravost. Vince and I were still... Hemičku, já si nejsem jistý, jestli by si chtěl, aby tvoje manželka chápala můj smysl pro hravost. I guess I am negotiating with you now. All right, this information you have, how much do you want for it? The price of a ticket to Berlin. With enough left over to start my new life. That is what Vince and I had agreed. Já mám lístek. A jinak vím, že zostalo 2 kila. Berlin is a good city for those wanting to be lost. Berlin je prý dobrý město pro lidi, co se chtějí ztratit. Here. The ticket's already been bought, open-ended. You leave when you want. All right. Thank you. My husband owns a storage locker next to the Palisade Bank. The code is 2565. It is the centerpiece of his operation. I hope you find what you're looking for. Nice. 2555556555. Už jsem ten kód zapomněl. Zapomněl. Zmizel v černotě. Ha? Proč zrovna v černotě? Dobromila mi na starou účtenku načrtla mapu. Já prdel ne. Co to je? Co to je?
slyšet, kdo ji nechal malovat. Dallara, the Diwali op Vince was digging into. I've got the address of a smuggling locker he was looking for. Maybe he's still looking. Or maybe he found it some other way. This information... Ten mapa pokladů. Came by it how exactly? Já jsem jednou na účtenku psal test ve škole. She agreed to work with me instead. Takhle ti realiťák zasílal schéma bytu v Liberci. That doesn't surprise me. You're good at gaining people's trust, Adam. It's a rare skill. Point is, I got a lead. I'll let you know what I find. Kurva, to snad ne. Tomio Kukamura. Já nechci kliknout na odkaz na emotikon, který poslal člověk s jménem Tomio Kukamura. To je jako ani píču, čet. I'd rather go see the blooming instead of some dumb movie. Pom pam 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 pam. V temné budoucnosti 2020 neexistuje nic jako papír. Pouze EET. Ha? OK, chat, nechte mě augmentovat. Tady vylezu tady semhle a teď udělám mega jump. Co dělá? Pojď. Že jsem si dával extra jump. Jdi pryč, Clanks. Dobře. Kurva. Podle takovýhleho plánku ti zapojovali elektřinu v chodbě. Chat, můžete přestat do prdele dělat vtipy, kurva, na můj život, který znáte očividně líp jak já, ty vole, protože jsem už některé věci prostě vytěsnil. Seriózně, přestaňte, OK? Nebo vás pošlu k Melicharovi. To je Beton Brutal DLC. S tím se fakt překonali. A, hele! No, to snad ne. Už nemůžu použít ten. Počká, vím, co udělám. No jo, já vím, všichni teďko píčete. Holy shit, Vojto! Ty jsi opravdu augmentovaný! Hele, nemusíte zmiňovat, proč prostě sabujete nejlepšího streamera. Po mesiaci mi tu na Slovensku zapli elektrinu, tak posílem svoje prvé dono v život. Vyrastal som na tebe takže diky sefe. Světová politika v review. Ty vole, týpeček se prostě rozhodl udělat recku. Forty, děkuju ti za 69. Vojta použil poplátý augmentaci za celý průchod. OK, chat. Chat, víte, že můžeme mít úplně v pohodě jako přátelský vztah? Víte, že reálně můžeme mít přátelský vztah, že si můžeme vyměňovat komplimenty, můžeme na sebe hodný a udělat tady z toho prostě streamu krásný safe space pro všechny zúčastněný, kteří sem budou rádi chodit, OK? Víte, že to takhle reálně může fungovat a nemusíte být jenom otravný kokoti. Že jo? I want problems! Always! Anomaly detected. Trace access granted. Pro tvé vlastní dobro, zákonné, spěchá, prosím o odpověď. Extrahoval jsem tyto data. Forty, dík za 69. Jo, po měsíci mi tu na Slovensku zapli elektřinu, posílám svoje první dono v životě. Děkuju ti moc, šéfe, děkuju, čert, můžu dostat potlesk a dvojité V pro týpečka, který poslal úplně první donate. A ještě k tomu je to Slovák a i tak to zvládnul, jaká je vaše výmluva? Si to blbě pochopil, ona se prostě nedokáže vžít do děje. No takhle, jak to chápu. Hele, tady ten objektiv ani není. Ha? Tady je žebřík celou dobu. Ty vole, to je tak chytrá reklama. There is a better solution. Tady je reklama na to, abyste se nezabíjeli. Moodex. Čet, radši si dejte Mad Monk, než abyste dělali takovýhle jump.
Hemiček, díky za tu stovečku, děkuji ti, šéfe. Po měsíci zprovoznil elektřinu na Slovensku. No, Lukáš se fakt činil. Hele, já jsem asi retardovaný, ale kde má teda jako... Proč to ukazuje sem? Stanice Palis. A já jsem tady ze špatného. Čet, to jste mi nemohli říct hned. Po. Keby bylo něco. OK, dobré. Už držu bu, OK? Držu bu. Sklidni se. Tady je odemče, no? Dělej, je to SFV Agro. OMG. Multitooly. Hele, revolver, cool. Jako na něj nedám, ale ty vole, na něj definitivně nedám. Tlumič. Čo prdele, můj inventář je trošku najebanej už, no. To je tvoje studio v Praze, úžasné. Já budu muset brzo udělat malou revizi inventáře, jak na to koukám. Já si musím stavit to prodáme. Ty pičo, dvojitej neuropozín. Banger! Co tady tíká, ty vole? Papa, klasická loot děvka. Ty bys měl být rád, že nelootím ve tvé kapse. Topič, dík ze 100 bitů. Tomáš Topič Mrtka. Ale já jdu k obchodníkovi teď hned, mě se to jinak tady nahromadí. Obchodník na nádvoří, banger, jsem tam. Čet, do kolika dáváme dneska stream? Na kolik se cítíte? Ludvíkovo kafe. Forstine, děkuju za 30, děkuju ti, kamaráde. Kde je ten obchodník? Je tady. Yo, what up? Hey, you. You looking for the best prices in Prague? I'm not talking hot dogs here. Prosím, už nespívej. If the hot dogs aren't your main business, why don't you go to the store? See, this way. Chat. Aha, to je obchodník s informacemi, a to mě je k hovnu, já potřebuji obchodníka, co koupí ty. Co koupí goodies. Technoir. Tady je reference na, chat, na co je reference? Obchod nebo klub Technoir. Kdo to napíše první a je pleb, dostane saba. Správně. Je to Terminátor. Takže tady krteček vyhrává saba. Jdu mu ho giftnout teď hned. Hemičku, díky za stovečku, nespěju, zbudíš mi ženu. Hele, to jakoby dávej bacha, jo? Čet, jestli nemáte můj stream v noci na sluchátkách, nebo si nedokážete turš dávat dolů repráky, tak bych nedoporučoval sledovat můj stream. Když jsi poslal z Alt accountu správnou odpověď, to nebylo z Altu. Let's get down to business. This is fantastic. The cause is very, very grateful. Take this. A gift for a true freedom fighter. Co jsem mu to kurva prodal? Já vůbec nevím, co jsem to právě udělal. Já mu něco prodal. Breach software, jo, tak to je v pohodě. Munice do Typhoonu, to nebudu potřebovat. 4x neuropozín, to jsou 4000 rovnou. Mini. Granáty. Už včera jsme měli stream na sluchátkách, každý měl jedno, byl to nejromantičtější večer posledních měsíců. Ten Viktor je tak roztomilý, kéž bych ho měl jenom pro sebe. Tohle je můj safe space, ničeho se tu nebojím.
Jakékoliv opičí zvuky, gay povídky a tedy jsou vítané. Chat, představte si. Jste se svojí slečnou. Ležíte na zemi vedle otevřeného notebooku. Oba dva máte jedno sluchátko a posloucháte můj litý gameplay z Deus Ex Mankind Divided, zatímco tady plížím každý, tady procházím stoky, lootu tady všechno, dávám každou část first fucking try. Chat, není to super? To zní jak Nirvana, ne? Dal bych jí to druhý sluchátko a šel bych si zdřímnout. Ty bys šel možná tak moderovat, ty klaune. Počkej, absint neprodávám. Seen it all before, huh? Ano, chat, i takovýhle lidé existují. I'm good for now. Takže měl udělat nastavení služby nějakou feature, že jde vypnout ten, že jde vypnout hlas streamera. A to funguje tady. To je funkce, kterou Twitch dal na 1001 korunu dono. Nevím, jak se to tam dostalo. Sorry Vojto, ale pravý fanoušci nemají na svoje přídělkyně čas kvůli tobě. To máme společný, jo, proto jsme tak dobrý pár. Když dáš 600 euro hype chat dono, Vojta přestane volit na 10 minut. Já si myslím, že reálně budu nadávat 10 minut v kuse. Tak, teďko můžu jít zpátky semhle. Jaký je tvůj názor na Leoše Augmentoše? Ne, mně to nepřijde už funny. Já už tomu nezasněl, já jsem dospělej, okej? Mně není kurva. Však kolik si myslíte, že mi je 13? Že mi prostě opakovaný vtip rozesměje? Ani píču. Reálně 0 giggles na tomhle streamu. 0 giggles. Sápku dík za 20, děkuju ti. Rybarando dík za 30, děkuju. Tak. Tady někde jsou pro tajné vypínač. Tohle stěna je fake. Ho, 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 ho. Co to je? Who are you? Who are you? What are you doing here? If Vlasta sees you, he'll... Waiting alone was part of the deal. Vlasta, huh? Já nejsem smálnatej, ale taky nejsem vůbec augmentovaný. Getting out of here is non-negotiable. You need to leave. I got a tip about a Diwali smuggling operation being run through here. One that may or may not involve someone I'm looking for. And headed by your friend, Vlasta. Vlasta's not my friend. He's a necessary evil. Are you some kind of cop? Proč takhle treštolkuje Vlastu, si nezasloužil. I'm all about cops. The ones I met in Golem were very good at introducing themselves. I'm not like them. Look, I'm not from here. My name is Olivier. 5 months ago, I was pulled from a train. I didn't have a ticket. They checked my name and saw that in university, years ago, I was part of a radical group. Ty pičo, ona byla... But it is enough for them to drag me into the lab. Ona byla mezi levičákama na škole, no jistě. Ona byla součástí se skupení Nerus. And now that I'm close, you are not going to ruin it for me. You're paying the Diwalis to be their cargo. There's got to be better ways of getting out of Prague. Not legal ones. Not for me. Vlasta's my best shot of getting past the checkpoints. I got the rest of the money and now he's going to get me all the way to Rabia. I am not going back to Golem. Do you have any idea how bad it is? Golem was hell. It is hell. I understand doing whatever it takes to get as far away as possible. If you believe that, then you have to leave. I promised Vince I would follow the rules.
Proč Jaroslav už nemá moda? Hej, on normálně, tahle hra v něm něco spustila a včera ve 3 ráno tady spustil strašlivý politický rant o tom, jak imigranti by neměli být pouštěný do našeho státu, aby Praha nedopadla takhle. Takže jsem mu musel sebrat moda, abych nedostal ban. I came here to find out what happened to Vince Black. What else can you tell me about your dealings with him? Třášel na noční a nechal doma kámoše. It's Blaster. Look, nothing you do here can change the fact that the Divalis move contraband through the city. It's what they do. Jsem poslední 14 dní v zahranici bez kontaktu s nikým a přiznám se, že mám prostě stavy smutku. Napsal jsem vás, to si jako vždy pomohlo na chvilku, ale nevím, co teď. Prostě jenom sedím a koukám do ničeho. Nějaké rady, co dělat takhle se. Katka might have to wait. Who sent you? Oh. Hail to the king, baby. Hledám Vince Blacka, řekni mi, co o něm víš, a nebudeme mít spolu problém. Přišel jsem vyprodit kamarádku. OK, chat. Chceme víc info, nebo chceme víc pomoc tadyhle z té ženštině? Proč má Vlasta herka, to jako Vojta na Strednej. Hele, uvědomujete si, že ty vole, ty disy na mě bolej o to víc, když jsou napsaný ve slovenštině. Protože v moment, kdy prostě i Slováci si na mě můžou vyskakovat. Tak jako vole, co to jako do prdele je? Necítím se bezpečně na svém vlastním streamu. I'm looking for Vince Black. Tell me whatever you know about him, and we don't have to have a problem here. He's not a threat to you. He just wants to know about Vince. Whatever. Že taky nevlastně jsem neměl jebe vám. What the? You wanna know about Vince? Sure, no problem. Vince and I work together. O čem to mluvíte? Use his agency contacts to get me merchandise. Keep Interpol off my back. But then Vince got greedy, and so I shot him in the face like this. Nailed him to the goddamn wall. GG. Ta prdel pozná středověk. Můj poslední, jinak by to žena zjistila. Agrlov. Díky Hemičku za stovečku. Hemičku, jestli zítra bude normální žádost o refund, ve který bude napsaný žena to zjistila. GG. Tak si mě nepřeji. Kalej Kůž, dík za 10 měsíců, nazdar. Tarstero, dík za 11, jak to jde? What are you doing? Co dělám, ti může být u prdele, já přemýšlím, Juan. Jak to vyhrát. It's Blaster. Look, nothing you do here can change the na vás to je dobrý social augment, a já mám social augment. Is something they'll always find a way to do. You stop this truck and others will still make it out. The only difference is that I won't be on any of them. I need to meet Katka at the club by 9. Mám ho přesvědčit? Která odpověď spustí to, abych s ním pokecal? Katka might have to wait. Who sent you? I'm just here to see my friend off. Make sure she's in good hands. Jdu vyjednávat. This look like an airport lounge to you? I didn't tell anyone. I swear. Whatever you're going to do, Vlasta, do it quick. I don't like surprises. When people break my terms, it makes me want to break things. Break stuff. Or maybe not break them. Maybe strip them down. Sell them for parts. Přesvědčit. You're a businessman running a business, Vlasta. Part of that business is built on getting people like Ollie V out of places like Gaul, places like Prague. Only way for you to maintain your reputation here is to fulfill your agreement with her. My reputation is built on people not fucking with me. People not wasting my time. You should both be dead already. The only reason I'm holding back. You should both be dead. Nestálá, nervózní, hrdý. Prázdná sebestředná osobnost jako Vlasta bere jakoukoliv nepředvídatelnou komplikaci jako osobní zklamání.
pokud v jakékoliv sociální interakci nezastává vůči pozici, bere to jako útok na své mužství. Hej, proč tady je psychologický profil Melichara? Dokáže uvažovat jen, pokud je jeho život v sázce, ačkoliv spíše vyletí z kůže, je-li zahnán do rohu. Omega tam cinkla. Důvod, proč si mě ještě nezastřelil, je ten, že je ti jasný, že přestřelka by upoutala pozornost každého Poldy v Praze. Neboj, nebude. V neděli nemám nic v plánu. Agrlov, Agrlov. The reason you haven't shot me yet is because you know gunfire will draw the attention of every cop in Prague. That's why we both need a way out of this that's quick and simple and quiet. He's right, Vlasta. Okay, so let's say I'm in a hurry and that I'm not eager to attract the attention of the police. That doesn't mean I have to take all of you with me or that I have to let you walk out of here alive. There are quiet ways to kill a man. Omega! Věř mi, rychlý a tichý způsob, jak se mě zbavit, neexistuje. Jediný tvojí možný řešení je nechat Olivii nasednout do auta a mě nechat odejít. Trust me, there's no quick and quiet. Znamená nával krve. Tak to nemyslej. She's only getting in the truck and me walking away. She won't be a problem because she gets what she wants, and I won't be a problem because I don't want to jeopardize her. All right. We'll take Olivia to Rabia, like we promised. Čet, já jsem tak neuvěřitelně dobrý. You lock away and you don't tell anybody about any of this. Because if anything goes wrong, if I regret this, she's the one who's going to pay for it. For your sake, let's hope it doesn't come to that. Jo jo, kamaráde, kdo je klasicky nejlepší hráč Deus Ex? Chci to slyšet, chlapci, chci to slyšet! Thank you for that. It's been a long time since someone did me a favor. You're not out of the woods yet, I think you know that. I'm giving you a way to contact me. Hey, lovebirds, we're on a schedule. Let's wrap this up. I'll be fine. Kdyby se něco stalo, tak můžu zavolat. Ne, už mi nevolej. Reálně už mi nevolej. To mi píše doslova Vlasta. Už jdu do píči. Vlasta se objeví na příštím Mad Monk banneru. Ne. Neobjevím. Toto mi v skutečnosti nedostal tu práci od Michala, aby dělal pro Mad Monk, díky bohu. Já jsem musel udělat hodinový hovor s Michalem, kde jsem mu vysvětlil následky, jaký by to mělo na Mad Monk akcie, kdyby reálně on dělal bannery. Díky Nemexi za 15 měsíců, hemičku děkuju ti. Jako dostal jsem Mad Monk zdarma. Holy shit. Chad, nesere vás to. Že někdo prostě reálně, kdo očividně je na škále, prostě autistický, stává věci zadarmo. Pravděpodobně bude mít mnohem větší plátek vy, až si najde práci. Sir. Jestli si ty hajzlové něco zkusej. Tady má být mrtvá schránka, co to je? Mám to. Našel jsem tu mrtvou schránku, byl to kontejner. That's all. Dostal jsem 2,5 za jeden obrázek. Ty, já mám dost. Narozen 91 poblíž Záporoží na Ukraji. Kámo, on je vlastně záporák, ty vole. Tadyhle z toho dílu Ukrajinec ze Záporoží. What the fuck, tato hra je jak na čas. Kámo, a to je každý Deus Ex. Zvolat Deus Ex první předpovědělo 11. září. Tady prostě mají to... Kámo, tahle série. Rodiče byli negramotní, pracovali v železničním průmyslu. Odešel ze školy v 10 letech, povinná školní docházka byla do 12, pracovat do dolů na východní Ukrajině, kde se těžila břidlice a břidlicový plyn. Do prvních problémů se dostal v roce 2011 v Mauriopolu, když se desím týmem dostal do křížku se skupinkou proruských separatistů. Pokud se zabránit rvačce, byl zraněn a převezen do nemocnice. Je možné, že byl tehdy augmentován, nevíme jistě. Záznamy chybí, máme tu 12-leté okno, kde nevíme vůbec nic. Opět se krátce objevuje v roce 2023 v Bělgorodu, což teda upřímně nechápu.
prorok ukrajinský patriot, co se přestěhuje do Ruska. To by dávalo smysl jenom tehdy, pokud by byl pořád ještě zaměstnaný u energetických společností. To by ho zavedlo na Sibiř, ne do Bělgorodu, ten je na hranicích s Ukrajinou. To místo nemá s ropou nic společného. Interesting. To už bylo v Simpsonech? No jistě, že jo. Dobrá reklama, bro. A goddamn. Na Twitteru teď jde podcast o ezoretickém hitlerismu, nechceš jim předat svou expertízu. Kamo, jakoby... To podle mě stačí hrát Wolfensteiny. Ty jsem už byl, ne? Ty jsem 100% už byl. Delara, I found Vince. Ah, kurva. You were right to have a bad feeling. What are you saying, Adam? Is he... Yeah. Yeah. He should have been pulled months ago. It's all over his profile. Vince lost his edge. Vince už na to neměl. A person tries to be two things at once, sometimes he ends up not being either of them. He becomes lost. I'll take your word for it. I'm gonna let you be the one to break this to Miller. Right. Of course. Be careful out there, Adam. Proč má stileto, kámo? On je ten týpeček z Mindhuntera, co si honí nad dámskýma podpatkama. Proto to ztratil. Počkat, moment. První série Mindhuntera vyšla 2017, tohle vyšlo taky 2017. Dává to smysl, chat. Tak, to bychom měli, myslím, že můžeme jít na hlavní dílovou linku, jinak se tady doslova u side questuju. Což je opravdu jí slovo.